Tak, ahoj, zdravím všichni sběratele a vítejte na kanále Absolut Card Collector a vítejte u losování prázdninových soutěží, které jsme chvilku odkládali. Hlavně tady máme soutěž o kartu Radima Zohorny v limitu do 10 kusů, je to vlastně roký podpis UPG Platinum a pak máme přímo 3 blástry UPG Platinum pro naše odběratele. Tak dáme si přesný čas, máme minutu nebo 2 minuty po půlnoci. Tady máme nachystaná jména pro právě toho Zohornu, že ty první jsou z YouTube, celá jména jsou potom z naší stránky absolutcardcollector.cz a pak jsou tam instagramové profily. Takže jdeme si vylosovat toho Zohornu. Párkrát to náhodně promíchám, končíme a teď hodně štěstí všem a vítězem karty se stává Martin Dvořáček 8789. Takže Martine, velká gratulace, karta Zohorny je tvoje, napiš si o ní a my jdeme na losování 3 výherců. Blaster UPG Platinum. Tady můžete vidět 422 záznamů. Nevím, jestli to chcete někde kontrolovat. Takže... Jo, pardon, já tady to měl napsat, že losujeme, tak snad mi to odpustíte. Jste viděli přesný čas, ale mělo by to teďka sedět, vlastně když refreshuju stránku 3 minuty. Tak, a tady to taky párkrát probícháme, ale myslím, že to není třeba. A budeme teď vybírat 3x, jo, protože někteří jsou tam a samozřejmě vícekrát, pokud se odpovídali na všechny prázdninová videa. Tak jdeme na to prvního vítěze, toho pak vyřadíme, získává jeden blástr, rozdáváme celkem 3 blástry. Tak, první blástr získává Radim Vetr 7316, Radime, velká gratulace, pak platí to se pro ostatní, napiš si, buď ti pošleme z nějakou transakci, ideálně pro nás, ať ušetříme peníze na další ceny, nebo ti pošleme box i solo. Dáme teda vyřadit všechny výskyty, párkrát promícháme a druhý blaster získává uživatel Aleš Nekvapil. Myslím, že to je jeho další výhra. Velké štěstí, takže gratulace Alešovi. Vymažeme jeho výskyty, promícháme a poslední, třetí blaster získává Zbyněk Filipy 2694. Takže to je náš poslední vítěz dnes. Gratulace všem, celkem se dostalo na 4 sběratele, to jsem rád. Samozřejmě ostatní máte možnost teďka ještě vlastně do 10.10., což už je teďka po půlnoci. Máte ještě vlastně celý den na to, abyste zpětně okomentovali videa ze září, 10.10. vlastně se to uzavírá a aktuálně vlastně běží od října až do konce prosince soutěž o box a prdek premiér. Takže teďka ještě máte šanci na Synergy a potom celý podzim a do konce roku potom na šance na premiér. Pokusím se ještě nějakou soutěž zahradit, když budeme teďka mít na 3 měsíce, ale všechno to záleží na vás, jak podporujete náš web, za což vám moc děkuji. Mějte se krásně, ahoj.